Samozřejmě je i ve dne, kdy se zrovna rally nejede, protože je tady na co koukat, jsou tu krásné cyklostezky, ale my se teďka budeme znovu věnovat motoristickému sportu, a to protože Aleš Jirátko a Otto Slezák nám sem přivezli další z vozů, které spatřili světlo světa v bavorském Mnichově. Určitě si pamatujete, že tady závodíval jeho bratr Karel Jirátko, ať už na sedle spolujezdce nebo za volantem. Ten ale už chystá nový vůz Otto Ascona, nebo nový starý historický vůz, takže když jde třeba na příští sezónu.